Dobrý den, přátelé, my vás zdravíme u pravidelného vysílání Co týden vzal, co týden dál. Ahoj, Kristýn. Ahoj. Co nám týden dal, co nám týden vzal? Tak, tento týden byl opět výživný, velice výživný, velká veterina. Víš, na co se jednou těším? Až mi řekneš, že byla pohoda, klídek, lehárko. Nebyla a nebude, obávám se, že nebude. Sic bude útulek stát, tak jo. Nebude klid. Nebude lehárko, nebude pohoda. Tak. Tak co se událo nového? Tak, samozřejmě i váha vlastně těch marutků z depozita je na srdíčko, na základně. Hodně lidí se hlásí na kastrace, což je super, ale nemůžeme všem vyhovět, pokud nedokážou odhospitalizovat To by kočičky. Bylo nejlepší, jasně. No. Ale jedeme prostě, co můžeme, tak vlastně, když to řeknu v uvozovkách, non-stopáč, neustále vycházíme vstříc i kastračnímu programu. Máme tu spoustu marůdku, spoustu, a každý ten jeden nový marůdek, který je teďka u nás na hospitalizaci, na karanténě, tak bude mít svůj vývoj, budeme o tom, budou zprávičky, jsou předchystané během týdne, se dozví lidé vlastně o rusalce, o elzičce, o ksiksajíčkovi a já nevím, co všechno ještě. No, to je ale další marut, další velký marut. Takže Kildo, pojď, zase budeš nám rvát trenýrky. Bude, no, on tam taky pojď. No, právě. Jo, já to tam nechám, aby to, jo, aby jsme úplně další marut, které řešíme teďka zánět, způsobují mu léky, průjem a tak dále. Takže tak, proto říkám velký marut. A to byl těm pemprsáčkům se ty záněty bohužel vracej, viď? Vracej. A hlavně na ně, na kočku působí jakýkoliv rozruch, jo? Jasně, i když je třeba začleněný nový člen nebo něco, tak prostě okamžitě se spustí lavina i psychických nějakých traumat. No jasně. To je to, co je opomíjeno. Kristý, ještě tam, nevím, jestli to je hovínko nebo granulka. Hele, ale ty, jak se tady pořád matláš v hovínkách, tak to musí přinášet ohromné množství peněz. Takže bohužel to nepřináší takové obrovské. Takové ohromné, aby jsme poplatili úplně všechno, je to tak? Že budeme teď potřebovat vlastně zase pomoct se splácením faktur, protože se na nás zase valí díky těm velkým marodům, co tady je, plno faktur, které budeme muset splácet, a tou dobou, jaká je to čím dál tím těžší a těžší. Je to těžký, jsou to fakticky ohromné náklady, které zkrátka dobře za tu veterinu padnou, ale je to prostě tak a není to jinak. Myslím si, že nám zvrací balunka. Ta byla před chvilkou v záchodě, tak je možný, Ale zase je dobrý, že tohle to aspoň lidi vidí, že vidí ten chod, že to není prostě nic jako tady jako leháro. Tak, že není to leháro jako s tolika kočkama, je to fakt masakr, a to když máš ještě plno nemocných koček. Tak, budeme určitě žádat o zaplacení fakturek, protože nám tam zase za 14 dní přibylo vlastně 50 tisíc, které potřebujeme uhradit. A to ještě nepočítám výjezdy a takové věci, co se hradí. Takže budeme určitě žádat. Moc vám děkujeme, přátelé, za podporu a za pomoc. Snažíme se i těma bazárkama, to je další záležitost. Vlastně říct, že věcičky do bazárku, do krámečku, aby i my sami jsme si mohli tady udělat akcičky ve prospěch zvířátek a mohli se posouvat dál. I když mluvíme o té náročnosti, tak samozřejmě my jsme tomu kouzlu útulku naprosto propadli to k tomu patří. To, že je fičák, to, že prostě je to koloběh, tam se podíváš, tak tam je problém, tak to prostě je u těch kočiček. A máme i veselé zprávičky, některé kočičky se z něčeho dostaly, jiné do něčeho spadly, je to prostě velký. Říkám, tento týden byl vytížený veterinama, jak u nás, tak výjezdy na kliniku, kde jsme zjišťovali, jak přebalím balíků. Ano. Takže tam bude poklad na stříbrném jezově. Potom podle mě bude mít i tady Lojza, ale to asi ještě vydrží. On se drží jak klíště. A není to tak strašný. A Kristý, co se třeba podařilo, my zase se budou domát. A řekneš nám aspoň, co se třeba podařilo u nějaké kočičky vyléčit, která se třeba z toho dostala, z nějakého svého problému, aby jsme nemluvili pořád jenom o nějakých těch horších věcech.
Tak mám tady jednu záležitost, Péťa, víš co, když ti šmrncne nějaký vir, byť by Leonce, tak ono to na těch 14 dní až 3 týdny většinou je, jo. Nebo veselé zprávičky, minulý týden se umístily kočičky do nových domovů. To vlastně od dneska... nás do základny, jo. U nás to stojí, u nás... Zde jsou taky samý, tady jako jsou samý chromajstíčci. Ale tak vlastně to budeš dávat tento týden pravděpodobně už... Uvidíme, jak budu stíhat, protože po bazárku zase veterinu máme, jo. Zítra si přijedou krmičky k nám, takže je to takový vytížený, takže pokusím se už v neděli avizovat, co bylo minulý týden. Máte tady mouchu, takže budete mít veselo. Mám budou skákat kočky. Už bylo ráno s topinkou a mouchou. Tak. Jo, tak asi to moucha migrovala do hlavní skupiny. Kristýn, doteďkon aktuálně je třeba nejobtížnější pacient na hospitalizaci? Nedá se to říct, ale máme teďka po zákroku jednu kočičku z depozita, ta taky bude dneska zkontrolovaná. Mám tam spoustu koček, které jsou na pozorování, jakoby jednou ti jí, jednou ti nejí, jo. Máme tam rusalku, která má nemocné srdíčko, už ji máme veterinárně vyšetřenou i na klinice v Praze. To se budou lidi všechno dozvídat. Ono, kam se podíváš, nebo k Sixaonově, nemáme úplně kompletně vyšetřený, ale už část toho vyšetření přišla. Má imunitně zprostředkovanou událost. Dozví se to tam, mám předchystané zprávy, bude to tam až v průběhu příštího týdne. Takže čekáme, jak obměnit léky. On má taky ledviny. Tak on to není nejtlačší kocour taky, viď? Takže mu nemůžeme dneska dát jako kortikoidy a takový, nedá se to. Jo. A je tam spousta veterinárních jakoby, laboratoří, co nám přišla zpátky. Řešíme belinku, tam má neustálý trůj, my teď čekáme na poslední vyšetření, vlastně, které nám ještě může napovědět, jestli ten problém už je trvalý, nebo jak to léčit, protože já opravdu několikrát denně musím s kýblem, teplou vodou a prostě drhnout tu cestu po ní. A ono i tohle to asi není úplně i zdravý pro ní, protože tyhle ty trůjmy na ty střeva to asi taky likviduje. Určitě. Přátelé, lidé, kteří mají třeba nějaké zvířátko s nespecifickým zánětem střev, budou vědět, o čem mluvím. Ona je taky stará, že ona se raduje ještě, ale může to nebýt v dlouhému životu. Tak vlastně několik kočiček tady bylo s tím nespecifikovaným zánětem střev a bohužel to úplně nedopadlo dle našich představ, jak by asi jsme chtěli. A co nás čeká? Čeká nás a nemine práce okolo kočiček, bazárky, přátelé, choďte na bazárky, choďte na nás podporovat, věcičky nevyhazujte zbytečný, který máte doma, my si je vezmeme do bazárku a čeká nás toho spousta, samozřejmě i už víme o akci, která bude v dubnu, bude to for pets, o tom jsme mluvili. A pak bude ještě jedna na podzim miskočka. Budeme mít nějakou mis. Určitě tam pohozeme. Dáme tam nějakou kočičí. To bych nedělala, pokud bych ji nechtěla narušit psychiku. Jo, necháme na páničcích a pohodových kočkách. Ale je možné, že tam třeba budeme mít králeče, protože tam povezeme klece. Bo měli bychom, zatím to tak vypadá. Jasně, a tak doufujeme, že bude i akce, co měl Petr Sokolík, Běhejme a pomáhejme útulku. To byla každoroční akce ve Stromovce, v Praze, on má ještě nějaký jiný města, tak uvidíme, jak to všechno půjde. A... bylo by to fajn a je to budoucnost, že jasně, i ta miskočka je. Jo, jasně. My asi teda, že plánovala se, nebo byla v plánu nějaká naše vlastně umisťovací výstava, kterou bychom pořádali my, nebo teda teta Markéta, že by to zastřešila. To bohužel padlo, tak třeba někdy příště to vyjde a budete nás moci přijet navštívit i ve Stodůlka. Ale já jsem chtěla Kristýn říct, jak jsi říkala, aby nás lidi přijeli navštívit a nakupovali tady na bazácích. Ono spousta lidí nemůže, tak máte k dispozici naše 3 účty a na každý z nich my milé rádi uvítáme váš finanční dar, byť by to měla být jenom 50 koruna. Přesně tak, budeme vděční za úplně cokoliv. Já jsem teďka trošičku, Iri, taková jakoby... Ale myšlenkama fakt odcházím, protože jsou tady jakoby kočky, které potřebuju dneska zkontrolovat a
nemám z toho dobrý pocit z některých, takže tam jsem viděla fazolku. No to je, ty se rvali s Péťou tak hrozně. Přátelé, přijďte si pro Péťu, já myslím, že Péťa až dobře nějaký nedám, ještě ne. Ještě si nejezdíte. Jo, tak ještě nejezdíte, ale můžete se vyvíjnout, můžete se přijet na něj podívat. Tak, ještě týden, jo, to nechám, tak potom neřeší lidi nějakou potíž. No jasně, ale tak jako týden to není zase taková dlouhá doba, myslím, že půl roku jako. To nevím, to se může cokoliv přihnat. Tak tam máme ještě Emanuelka. Emanuela Cibulka je k dispozici, Medíček, Měděnka může. No. Můžou tady plašaní někteří. Jo, ale to neznamená, že když je tady v útulku plašánek, že doma to nebude mazat, protože máme spoustu kočiček v útulku plachých a doma počase mazlivých, takže nebojte se plašánku. Tak. Ještě přemýšlím, no. Co by je člověk, jak je roztěkaný, víš? Jo, já jsem chtěla zmínit ještě pro takový ty posluchače, které jsou založený duchovnějším způsobem, tak hodně poslouchám, když třeba dělám zprávy večer, nebo tohle, nebo přes den, tak předchystávám, to je co, fazolka? To byla rána, no, jak to? No, ona šílí, ona úplně prostě jak si hraje, tak nezná, podívej se na ně, brzyta. Při tom chystání zpráv, dělím to, jo, většinou poslouchám politiku a zprávy a tohle, ale hodně také často vyšetřovací týmy vlastně zemřelých. A já tu příhodičku řeknu, a jakmile máte rozptýlenou nebo máte hodně starostí, a tohle z toho, a ne máte soustředěnou úplně tu mysl, a kde si to si tak, byl tam příběh prostě, kdy se té duše ptáš, že se ti má nějakým způsobem projevit, a teď to poslouchám, a že si má vzít, teď ty holky z toho vyšetřovacího týmu oslovovaly zemřelé, aby si vzali energii z nějaké baterky, z nějakého přístroje. No. A mě ti pokaždý, jak žádali ty duše zemřelých, aby si vzali energii z něčeho, tak mě začaly pípat klíče, takový ten nález. Jo. Takže ten prostě pípak, jako co máš na vrata, ano. Pípak na vrata, ano. Přitom nebyl hlasitý zvuk a vždycky u nějaký otázky, že se tak to začalo klikat a začalo to jakoby soustavně asi minutu prostě. Kristý, povídej dál, on tam mandarínek mastí fazolku a myslím si, že už to nebude úplně jako hra, tak povídej dál o tom. Tak mě fazolku mimo mandarínka. To je Péťa. Ne, to je fazolka. Tak nevím, přátelé, já budu povídat dál, je to velice zajímavé, funguje to a to dokazuje to, že ty duše i ty naše poslouchají vlastně. Mastil tam Péťu. Mastil Péťu, oni jsou tak, jakoby ty síly jsou, no, když jsou nedrzej Péťa. No, právě, takový jako napůl, no. Takže tak, já jsem zase vytržená z kontextu, ale nevadí. Přátelé, ta fazolka se přizabí. No. Nic, vemte si někdo fazolku. Přesně, uspůsobte jí domov, je to úžasná, skvělá kočička. Tak. Takže to si vlastně měla tady takové i rozptýlení, nebo já nevím, jestli se tomu dá říkat to rozptýlení. Je to rozptýleníčko, je to rozptýlení, jestli se vracíme k těm duším, jakože. Tak signalizuje to, že tady jsou s námi, že reagují na ty zvuky, co slyší. A že si berou energii, aby se projevili, že tady jsou, jo? Což je velice zajímavé. Kdysi mě to lekalo, dneska už mě to neleká. Jo, takže ty jsi vlastně v pohodě, že jich tady máš plný barák. Jsem v pohodě, protože myslím si, že ta energie tady je čistá. Já jsem chtěla říct, že to doufujeme, že to je opravdu jenom čistý úmysl těch duší tady a že... A proto by tady vlastně nemohli ani útulek, kdyby to bylo nějak falešný. Dobře, Kristý, napadá ti ještě něco, co bys si chtěla světu Je toho moc, daří se nám ale i jakoby spolupracovat, nebo já jsem ráda, že jsou i lidé, kteří si ty kočičky odhospitalizují doma, anebo jsou to i kočičí tetičky, který můžou přijet na kastraci, když se vejdou do programu, samozřejmě. No, jasně, no. A odhospitalizují si to zvířátko sami, protože já tu nemám tolik prostoru. No, ale 20. nebo zítra jeden ten den tam padne
tam padne vlastně i pozdrav tady z karantény, že tam vidějí tři kočičky po kastraci. Tak paráda, protože ten kastrační program taky samozřejmě něco stojí. My na to nemáme žádné dotace, nic, to je jenom díky vám, dárcům, takže i na kastrace nám posílejte. To ještě upřesním. Některý, protože každou tu kočičku, kterou já tady na základnu přijmu, tak napíšu na ten daný úřad. Pošlu informace, jasně, mám to se zároveň povinný. Tam záleží na tom, jestli ti přispějí, ale oni ti, když už ti přispějí, tak ti přispějí maličkou část na tu kočičku a ty třeba jednou tolik nebo... No jasně, ano. I pětkrát tolik dopácíš a to jste vy dárci. Jo, já jsem myslela jako dotační program, jako že třeba jdou ze státu dotace na to, bohužel nejdou a doufujeme, že třeba jednou se to změní a jednou... Na druhou stranu je to naše iniciativa. My jsme si tu cestu vybrali, nikdo nás do toho nenutil, některé ty města, obce si tu povinnost plní, jo, někdo prostě ne, to už je jejich problém, prostě to už oni musí nějakým způsobem, já to mám nahlášený, takže jakoby legálně, takže tak to zkrátka je. A někdo ti ani neuhradí, kdyby si měla kočku s poraněnou páteří, tak ti veškeré náklady to město ani uhradit nemůže a neuhradí. Takže to by muselo být problém. Tak nějaký rozpočet a jasně. Dobře, Kristý, tak ještě něco? Je to hodně, ale přátelé, mějte se fajnově, my se přihlásíme, někdy rozebereme zase další útulkové události. Je tady hafo zvířáteček a všechny potřebují prostě nějakým způsobem být pod kontrolou a jezděte za náma. A posílejte nám taky poruky, protože bez toho fakt nemůžeme být. Tak jako, děkujeme. A mějte se krásně a my se zase ozveme s novinkami. Pa, pa. Na shledanou.